Ahojte lidi, dneska vás vítám u nového videa, dneska budeme hrát Mr. Funnyho s mým bráchou. Čauky lidičky. A dneska si teda zahrajeme Mr. Funny. Zdá se mi, že se tak aj jmenuje a... Jo. V minulém videu jste viděli, že mám karanténu. Do neděle snad se to nějak... Na to a v pondělí snad půjdu do školy. Měl bych a nesmím ven vůbec, že já bych si šel normálně na zatáčet vlaky a pak vám to šel dát na video, ale nemůžu, protože prostě. Ještě se mi to nějak nenačetlo úplně celý, že tady takhle vypadám. No, to se snad načte. Hele, hej, Mr. Funny, nebo co? Čauky. Tak pojď Počkej, ale mě se to nějak nenačetlo. Tak víš co, já se zkusím odpojit a připojit. Tak jo, já tady zatím na tebe počkám. A můžeš tam na mě čekat, ale zase já nejsem srabík, že já můžeš... Já nejsem srabík, že můžeš jít do, na P a já pak dojdu. Ne, já počkám. Fakt? Ale ještě tu skupíkaj, moje zadnice. Tak snad teďka už se mi to načte. To Mr. Funnyho, prostě dneska budeme hrát, je to nějaké obíčko. A prostě hip, hurá. Jo, už se mi to konečně načetlo, tentokrát, teďka se mi to načetlo. Tak jdeme, kde jsi? Tady jsem. Tak jdeme. Chceš baterku? Já na svoji. Já baterku teda nebudu chtít mít. Ty musíš mít. Pojď. Ne, já se to načnu. A dobrý, světla se nám nastartovaly. Ne, nemůžu. A ještě můžu. Pojď. Hej, tak pojďme asi zpátky. Kde je ten Mr. Funny? Kde je Mr. Funny? Tady zhodil další. Koukejte, stopy, pojďte honem. Divoko, co to byl? Lo. O. Ne, už mě to zase začíná zabíjet. Aha, tady je ten prach. O, nemskač. Je, a dobrý. Ne. Teď tam počkej, brácho. Jo. Aha. Kdy jsi tady? Ty jsi. Hele, ale tam byly stopy od něho, že se šel do nějaké ventky prostě. Šachty. No, šachty. No, to jo. Spíš ventky, ale to je úplně jedno. Jo, když to tu nastartoval, tak hlavně ať to nespadne. Počka, tady je dobrý. Tady můžu normálně projít. Jo. Jaj. Co je? To mám. Bacha, tady bude mi Stefany. Pojď, já ti mám, já to znám. Aha, jo. Tak hele, pojďme za tím týpkem, ten vypadá jako takový v poho. Kde je ten týpek? Tak já nevím, ty to tu znáš, tak já nevím, to kam půjdem. Tak pojď. Levou. Jo, levou stranu. Tam je to. Ne, on to na mě vylezlo. Tak ho nemuteč. Ježíš, už zase ty světla. Už jsem mu utekl. Ty mu utekl. Ne. Musíš žít po těch červených šipkách. Co tady je teda? Ale ne, on tam na mě vždycky vyletí. Levou? No.
Tady vždycky vyletěl. Jo, tady na mě vždycky vyletěl. Tak chodil? Žádný červený. Ne. To jsou nějaké červené šipky. Krvavé šipky. Já tu. Tam je exit a běž do exit. Tak honem. Jo, to je vždycky takhle těžký. Samiko, to se už běžím. To bylo těsné. No, jo. Tak pojďme s dalšíma typkama. A typkami. Počka, tady. O, tady není ta síť. Jo, to tak odšvindli. To je na zemi. Co to má znamenat? Počkej, tam není blacha. Hej, pojď. Jako toto. A tady už baterky zhasnou, asi nějaký... No, dobrý, skoč. A skoč! No, mě to rozkouskovalo. A dneska teda bude video s mým bráchou, toto je... Toto brzy video s bráchou, ne s kamarádem, protože kamarád teďka nemá čas, nebo nemá čas, ale neodepisuje, nevím proč, ale je to, točí se to ráno, že chápu. Ale určitě dneska budu už dělat minimálně dvě videa, ale nevím, jdou dneska. Dneska vyjde jenom tady toto jedno a pak zítra vyjde taky ještě jedno. Já nevím, jak to je, mám naplánovaný, ale prostě jsem doma, že mám šíleně hodně času. Hej, jako to by to šlo přeskákat. Mám ti to udělat? Ne, nejsem srap. No ne, dobrý, tak jdem. Bacha, já to mám jinak, jo, tak nechodí jak já. Aha. Ne! Mě to nezabilo zatím. Já jsem šel, když byl otočený. Ne! Dobrý, můžu. Dobrý. Stop. Dobrý. Ne! Ne! Já jsem byla u konce! No, nebo. Mr. Bubec. Já jsem to chtěla hrozně moc dlouho. Jo, ale prostě Squid Game. On byl otečený. Tam je Mr. Funny. WTF. Dobrý, to můžeme. Stop! Dobrý, v pohodě. Honem. No! Počkej, Bacha. Jo. Já se bojím. No. Dobrý, můžem. Mr. Funny, pojď. Lepí ho. Jak? Svíš mu do očí. Já mu placáka. Do očí, oči. Tak pojď, Bracha. Proč můj furt vykáže Bracha? Tak Bracha, no. Víš Filipe, nebo Fildo prostě, nebo... Fildo, tak já. To by to zabilo! Nebo mučilo spíš. Ty to jsou lazy. No. Tak, co myslíš, že já jsem to tím... ti kupne jako do sedinky a je to? Hej, tady turma, jo, dobře, můžu projít a... Tady to má taky, čekám to na tebe. Já. Ale za chvilku to smáčknu a odjedu bez tebe. Ukáž. Nebudu ti to dělat, ale budu tě navigovat. Já vím, kudy potom mám. Běž doleva a tam je to jednodušší. Ale musí tam taky skákat. No, tady. Vidíš, tam mačkám. Jak jdu do kabice. Jsem v kabice. Ale mám málo životu. Já ty máš jenom půlku. Jo. Mm-hmm. Já mám všechny. Ježíš, představ si teď spadnout. Hele. Víš co, já to řeknu. Pam! Jsi blbej.
Ty se mi pošli to dolů. Au, já jsem byl na tým a spadl se s tým. A tak to jde vyhnulá, já se aspoň se vám zase do krabice. Sakra, já se spadl. Ne, ne. No tak to mě mě počkej. Sáme. Děláš srandu. Ach jo. Víš, jedu sem. Ach jo, mě to zase. Já už si byl bez tebe hodil. A už nechodí do té krabice, hej. Jo. Já ji tady do trošku nepotřebujeme. Tak pojď, dělej. Je, co to je? Filipe, co je toto? Filipe, pojď do těchto dveří. Tady bude takový obor, myslím, nebo, no, já nevím vůbec ani. 3, 2, 1, co se děje? Tady je, jo, tady je obor. Mr. Funny Robotek. Tady to tady ničí. Tak musíme přežít. Musíme přežít 39 sekund. Tak počkej, já půjdu rychle. Nikam na vedlejší. Já nevidím, co teď je. Doufám, že nejde za mnou, když se schovám. Ne, ne, on je nedu mě. On je za mnou. Honem, počkej. On je zajel. Tak já jdu k exitu. Já už se tam, hele, já už se tam můžu zase dostat. Tak, já jsem jako už jdu počkej, tam do exitu. Dělej. Kurma, když běž do exitu, je o ne, ale on mě zabil. Ne, tak ale běž, vidíš. On mě zabil. A... vidíš? Tak brácha, už dochází konečně. Tak, já to slajpnu, au. Já dělám sám. Já dělám kotoměce a slajpuju to u toho. To si doslajpnu. Já to otevřu, hej. Dobre. Badarku si vám klidně. Jo, tady je taky Mr. Funny. Fakt? A když to hrál, nebo co, ne! Že to víš? Já jsem se díval, že... No, od jednoho tebe. Tak ty mi mohl říct. Samiku, čau. Počkej. Jo, ne, já to na tebe počkám. On mě vždycky chytí. A já zase nemůžu. Ten blbeček, já půjdu podle té týpky. No, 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 tak, teď doprava. Ne, ty se tam motáš. Tam bude pás. Já vím. Tam je pás, já nemůžu na něj naskočit. Tak, brácha už jde a snad se mu to i povede, protože je hrozný na něj čekat a na obička není jako já, taky ne, ale tak mě obička docela jdou, ale... Mě taky trochu jdou, ale... Spíš já vlaky a otevři se to! Ale teď se to neotevřelo! To měly být ty vrátka otevřené. No. Tuto se dívám k bráchovi, jo, já jsem teď tady mimo. Můj. Se dívám k bráchovi, on tam teď šel. A ty vrátka byly zavřený. A ty vrátka, tady k tyto, já vám je ukážu. Tady k tyto vrátka byly zavřeny a on se tam neměl jak dostat. Tady, a měly být otevřeny. Já tady na něho počkám. Tak brácho, tak pojď. Nějak jo, hodně jo, pomalej, jo. Nebudu na tebe počekat. Mě to nende, on mě pokaždý zabije. Ach jo. A jestli byste si mě chtěli dát do friendu, tak si dám
No, nic. No, no, honem, utíkej. Ne, ty vraždá, nejsou o tom, honem, ty vraždá. Hej, ty vago, ale ten brácha nemá o tom, že nenormálně vrata. Já tu hrát něco jiného. Že brácho, ty teda nebudeš teď hrát se mnou už? Já bych klidně hrál, ale ty věta jsou za. Tak, teďka budeme hrát bez bráchu. Počkej. Tak říkal jsi, že nebudeš, tak já už jdu na fr. Počkej. Počkej tam na mě, jestli že toto video už má 4 hodiny, ale za chvíli to bude končit, že brácho, promiň, ale jako já už půjdu, nevadí. Lidi bráchovi to fakt nejde, on tam všechno dělá, ale ty vrata jsou zavřeny. Tak se rozluč. Halo. Sama. Tak on se ne... Já už tady ani dávno nejsem. Seš? Nejsem. Nazdar. Brácha vám chce říct. Ahoj. Že mu to prostě nejde, on to hrát nebude a toto. Teď tady jako, tak už mimo brachu teďka, teď tady jedeme nějakým karaván, ne karaván, nějakým tým. Takovým bez skladu to bývá, já nevím teď, jak se to ne! Jmenuje. Ach jo. Je ikon, to teď, to není tady reklama na ikona. Jedem. No, dobrý. Tak, zatáčíme. Opatrně tady. Tak počkej tady. Opatrně. Jedem. Oh. Ah, dobrý. Zatočíme. Ne, já jsem spadl. Toto video bude mít možná i půl hodiny, ale... Hele, nebo máme tady aspoň nějaké další videjko. Dneska možná bude u mého kamaráda taky šichta, má tam nový vlak. Neřeknu vám, překvapení, ale to si ještě musíme domluvit. Protože on má nějakou korunu nebo co, to ne, nebudu to rozebírat, to jsou osobní věci, že, nebo aspoň řeknu, oba dva jsme doma, já vám pak kamaráda napíšu, kamarádu v kanál, vám napíšu do popisku, ten určitě taky odebírejte, je super, bývají tam šichty já natáčím a i on, pak to jde na můj a na jeho YouTube, prostě. Jednoduše, víte. Kdybyste fakt nevěděli, tak já vám ho napíšu do popisku. Hele, ale toto asi stříhat nebudu, protože ne, že je to dlouhý, ale jako nevidím tady nic na stříhání. Že je to teďka, jak to dotočím. Máma, 9.02, že asi kolem 10. to vyjde, jo? Můžete si to zkontrolovat. Jo, včera jsem pak ještě... Já tam vždycky tak blbý zatočím. Včera jsem ještě natočil Brooklyn, to bylo starší video. Já jsem na něho totálně zapomněl ho vydat, že jsem ho prostě musel vydat. Doufám, že jste ho viděli a... Jako bezvadný. Ale prostě omlouvám se, ale já teď vlaky prostě... Fakt, že teďka je to doba, tak korona. Že prostě, já, no chápete, to je moje autíčko. Jedem. No dobrý. Já nevím, jako, ne. Já nevím, o čem se tady mám s váma jako bavit. Hele, teď se asi budeme obavit jenom o tým obíčku. Tak jako. Tady kvůn rozbírám v jedném videu všechny věce.
Já to, že jsem tam nedoskočil. Tak jdem. Tak. Opatrně. Zatáčku hodíme. Tak. I tady k tým, já nevím, já tomu budu říkat bagžíček, nebo já nevím. Ne! Ach jo. 20 minut. 10 minut, teda půl hodina. A zatím to dlouho, ale pro vás bych udělal klidně i hodinový video. Ale streamy nemůžu udělat, protože na mobilu to mám a zdá se mi, jo, vlastně streamy můžu udělat, i když nemám jeden odběratel, nebo já nevím, za kolik je to, ale vím, že ve 20 se dá dělat, se mi zdá. Ale nebudu vám dělat streamy. A teď už tady k téhle. Mr. Bean, Mr. Bean, pane bože. No prostě ten. Mr. Funny. Hru vám taky napíšu do popisku, určitě, nebojte se. Čovni, no dobrý. I ten kanál. Ne. Ach jo. Lidi něco píšou. Hele jo, jsem prostě na obička a toto bude trvat trochu díl. Čas randu. Dám poslední dva pokusy a pak už to asi ukončím, protože to je neskutečné. Ne, poslední tři pokusy. Tak jeden už je v prčicích. Hej, ale co s tím je, pane bože? Když to normálně jelo, co to... A jedu! Tak ale ty vago, jako jo, teď jsou tři pokusy pryč, ale jako... To... Ne, já chci jet dál než tam. Je spadno. A nemá na mě! Jo, dobrý. A ty musím jezdit opatrně a hlavně to dát. Pane bože. Na. Si děláš prču snad už. To mám jako resetnout. Bo jako já jsem tady k Googlej. Já se bojím, že když dám reset, že se spavnu hned na začátku a ne tam, kde mám. Jo, dobrý. Nevím, jestli vás to bude jako bavit se na to dívat. Tady je sada. Ale snad jako... Vás to prostě bude bavit. Funny je dobré postavička a jako i hry, co jsem viděl od mistra toho. Jsou jako dobrý, ale jako nehraju tam. Jenom teďka jsem z toho prostě udělal obíčko. Ale teďka už fakt. Poslední tři pokusy, ale nepočítá se to, že nedoskočím tam, protože to je nějaký bugly. Jo, dobrý. Ne. Ach jo. Jedem. Asi toto video vypnete, že? Protože... Je to nutné jedním autem a nedokážu to udělat, že? Ale to je zase tím, že to hraju na mobilu. A ten mobil mám novější a
Roblox je furt stejný, ale prostě mobil mám novější a ještě, že bych na něm měl tak moc dobře něco dělat, pane bože, už. Tak to zas fakt ne. Je teďka už fakt poslední, protože já už to fakt asi nedávám. Asi poslední. Kolo, jízda, všechno. No, vidíš to a teď to dáš, že? Je teďka se budu snažit fakt, že nespadnout. Počkat, tady pak je taky někde nějaký skokánek, nebo pak ještě něco. Že by konečně jsem se dostal k cílu. No juchu! Dostal mám vystoupit, děkuji. Ale teďka už fakt by jsem chtěl konec. To je. Pony Game 4. Co to má být? Pane bože. Co to je? No. Aša. Hej lidi, to si asi necháme na příště, protože já nevím. Jako abych tady dával skoro hodinový video a to je podle mě až zas moc. Ne! No, tak asi lidi, promiňte, ale to asi už to video končím. To nedávám už. Fakt ne. Poslední šance a pak už fakt toto video ukončím, protože už to má skoro půl hodiny a pokračování možná. Jestli to teď nedám, tak já už pak to ukončím, že? Tak se mějte a zatím asi zdarec. Nebo že bych to zkusil ještě jednou. Mě to hrozně baví, ale prostě já nevím. Já nevím, jak to je dlouhý, ale už jsem tam skoro byl. Jako ta hra, jak je tady to dlouhý, abych pak už mohl dát konec. Teď je to už fakt jako hruza. Ach jo. Ne, já to prostě dokončím. I když to bude mít deal, tak já to prostě chci dokončit. Ty vago! Bombu dáma. Tak. Ty vago, já už fakt si srandu. Já to chci dokončit, ale jako nechci, aby to mělo hodinu. Protože je to bylo hrozné. Mě dlouhý a všechno.
kudy jsem viděl, že ty z YouTube už natáčej obička, tak je to třeba kratší, ale já to chci prostě dokončit. Skoč! Dobrý. Pum. Pup. Hop. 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 Ach jo, co je to za tak blbou hru? Já nevím, jestli to jako chcete aj hrát. Já vám to napíšu do popisku, ale radši toto nehrajte, protože jako toto, co je toto za hru? Kolik to má? 31, hele lidi, omlouvám se, ale prostě konec už, já to tady nebudu dávat další. Prostě zkuste si to, já vám to tam napíšu, hru, nic. A mějte se prostě a zatím. Čau, čau.